Ahoj všem, především Sandy, protože tohle video je přímo pro ní. Máme tady let připravený, tentokrát z Bristolu do Prahy. Zvolil jsem si, že budu startovat na dráze 9, takhle přímo doleva, a objedu ten Bristol tady takhle horem. Když se podívám totiž do dokumentace, tak tady v té dokumentaci u toho letiště vidím, že tady mi to prostě doporučují, kdyby náhodou, prostě kvůli hlasitostním limitům a tak podobně, proč lítat nad městem, když můžu letět mimo město, že je to jednoduchý. Takže on udělá právě z té 27, tady takový cuk nahoru a takhle to prostě obletí. Tak my začneme na jedničce, což je tenhle. No a rovnou pak vyjedeme tady po tom Z-ku, podíváme na to Ačko a Ačko už je přímo tady hold short, prostě před dráhou a pak vystartovat. Je to jednoduchý. Co se týče startu, je to jednoduché. Co se týká příletu, tak buď se přistává na 24, na 6 nebo na tu 31. Hodně záleží na větru, na podmínkách, na tom, která trasa se zrovna opravuje, co se zrovna používá. Já ten limit řešit teďko nebudu, prostě použiju 6, protože je rovnou ze západu, má ten směr a přistanu rovnou bez nějakých zatáček a tak, je to nejrychlejší, nejkratší řešení. Vygeneroval jsem si tady OFP před chviličkou a poletíme 320 klasickou, vezmeme 7800 zhruba, tam dám malinkou rezervu kvůli větru, to se pak ještě zmíním proč. No, zmíním se rovnou, když se podívám na mapy, jak fouká vítr, tak vidím, že bychom letěli celou cestu s větrem v zádech, víceméně trošku. A to je super, já se tomu nebráním, ale nastavím, protože tenhle let se bude konat těsně před Vánoci v reálu. Nevím samozřejmě, z jaké dráhy budou startovat a přistávat, tak tam trošičku nastavíme nějakou vánoční atmosféru, trošku sněžení, led, porivy, ať to s tím trošku cuká, není to prostě jenom rovný led. Tak, poletíme tuhle dráhu, přes tyhle ty body, ty tam zadáme do toho MCDU a to je prakticky vše, co potřebujeme vědět. Ještě se podívám do Cost Index 5 mi to říká, tak doufám, že si to číslo zapamatuju, protože to nemám teď otevřené na druhém notebooku, abych to kontroloval po sobě. A můžeme prakticky začít s plánováním, respektive s přípravou. Takže tady mám puštěný ten simulátor. A uděláme to tak, že nastavíme počasí trošku. Nebudu používat reálné počasí, to je nuda teď, ale nastavíme ho přímo pro všechny ty stanice. To znamená, bude to všude stejně teďkon. Tak, začneme tím, že vyčistíme tohle nejdřív. Já to úplně takhle vynuluju. Tak, ať jsme úplně na nule a teď sem začneme ty věci přidávat. Takže přidáme nějaké mraky. Kam se mi ty mraky přidaly? Jo, já teď zoomuju, pardon. Tu tím tlačítkem přidáme mraky. Tak. Kumuly určitě nějaké přiměřeně. Turbulence trošku. Icing malinko to bude. Co to spočívá, že budou se dělat krystalky ledový na letadlu. Tak a bude z toho sněžit, prosím pěkně. Pak nad tím přidáme další vrstvu, která bude takhle třeba sem. Tak nějaký tabouřkový mrak trošku. Malinko mi to z toho bude házet. Tak a bude z toho také sněžit. Chceme, ať to sněží. Tak a nad tím přidáme vysokou vrstvu mraků, stratus. Tak, to může být klidně. Dám takhle trošku, ať se na nic neřekne, tam to skoro házet nebude. A icingovat to tam bude určitě. Tak a z toho nic nebude. Tak, no. To je všecko. Co se větru týče, tak to necháme na nule, je to jedno.
teplota. Všechno to je v Fahrenheitech, což mě úplně totálně těší, takže řekněme, že bude sněžit, tak asi nebude úplně nad nulou. Na nule je to 32, takže když nastavíme 0, tak je to minus 32 stupňů, to zase jako nejsme na severním polu, tak třeba 20 Fahrenheita. Tak dew point nastavíme pěkně na nulu. Visibility, tak na začátku bude trošičku nějaké omezení, protože tam budou ty mraky, tak nastavíme, že bude viditelnost takhle třeba 200 metrů. Těch 10 tisíců je to úplně fuk. Jo, takže viditelnost velmi nízká, teplota velmi nízká, to znamená, bude to fakt mrznout, bude to klouzat, ještě bude sněžit do toho, že jo. Vítr nebudeme řešit radši vůbec, tady se to jako blbě nastavuje, to bych musel pro každou stanici zvlášť nastavit vítr a tak, prostě to je nuda. No, nebo by byl ten vítr konstantní, což je taky nuda. Tak, shear strength, co je docela jako dobrá věc, to jsou, nevím, jak se to řekne česky, takové ty, když letíte v nízké výšce, tak najednou se prudce změní směr větru. A může to letadlo slítnout, protože se prostě změní tlak, že jo, prostě na jednom křídlu třeba schodí ho to do strany a tak. Tak to je ono, jak moc velký budou ty poryvy, nebo jak se to jmenuje v češtině, nevím ani. Tak, počasí nastaveno pro všechny stanice. Okidoki. Tak, máme takovouhle krásu tady. A můžu to dát na plný screen. A jedeme. Tak. Se ještě podívám, jestli to nahrává zvuk. Já už jsem totiž jednou začal nahrávat a nenahrál se mi zvuk, což mě docela dost nepotěšilo. Jo, zvuk se nahrává, dobrý. Inu. Tentokrát není úplná tma, takže je trošku světlo. Já mám dneska docela logický den. Na ferovku v takovémhle počasí by mi těžko povolili vzlet, protože 200 metrů viditelnost už je docela dost málo. Ale jako spíš by mi řekli, počkejte, než se rozpustí mlha. Prostě tohle už je dost na hranici. Tak, takže si nebudu ani otvírat okýnko. Když se podívám zvenku na to letadlo, tak vidím, že ten sníh je opravdu, že sněží. Jo, je připojený generátor. Otevřený dveře, bohužel tenhle ten model nemá nasimulované schudky a tyhle ty věci, ale tak hlavně, že to má nasimulováno uvnitř tady. Dobrý, začneme s tou simulací. Připojíme baterky, kontrola, že mají víc než 25 V, připojíme externí napájení a rovnou rozsvítíme nouzová světla letadle. Připoutejte, teda nekouřite vždycky, tohle dáme na to a rozsvítíme si. Jakože hned. Děkuji. Tak. Zkontrolujeme všechno, co svítí bíle, tak se vypne potom. Já si rovnou zastočím gyroskopy. Tak, abych na to nezapomněl potom. Přidáme tyhle věci. Rozsvítíme tyhle věci. Zkontrolujeme zatažení ruční brzdy. Tak, ona to teď k něčemu, ona teď brzy zatím nebude, ale již brzy bude, až se natlakuje tohle. Teď uvidíte, že tady tlakuje tenhle systém, až to bude v tom zeleném, udělá to takový zvuk, jak prostě rezonují ty věci v tom hydraulickém systému. Tak, parkovací brzda, no smoking, mi to tady hlásí všechno, za 5 minut dojde k srovnání těch gyroskopů, tak to necháme být chvilku. Teď si uděláme náklad. Takže první, co uděláme, otevřu dveře. Ty jsou otevřené a teď otevřeme ty nákladové. Tak, teoreticky teď tady bych měl vidět, že jsou otevřené. Výborně. Kouknu si, jestli je připojený napájení. Mělo by ono to, jo, to už stačí tohle. Tak, a pasažérů bylo 100, standardních 2,5 tuny. A paliva bylo 7,8, jo, takže zrovnáme to na 8 tun. Tak, a necháme to všechno bordovat pěkně do toho letadla. Uvidíme, že postupně přibývají. Další věc, když se podívám do
kde to tlačítko je. Tady. Tak vidím, že v letadle je minus 4. Tím bych chtěl něco dělat, takže rovnou zapneme APU. Vidíme, jak nastartuje v tomhle mrazu, je minus 4, že jo? Ono až nastartuje, tak nám začne dávat tlak a teplo vlastně do systému. Pak bude vidět. Tak. No honem. No, 5 až 50 vteřin to trvá. Na počasí záleží. Už nám to dává ten generátor nějaký vlastnosti. Tak. A už slyšíme, že to začalo něco dělat. Teď uvidíme s tou teplotou. Tak. Cabin pressure to tady řešit nebudeme, protože to není nasimulované. Každopádně to zapneme, tak anti-ice. I když normálně se nepoužívá, ale teď ho řešit budeme. Tak. Tady teď vidíme, že už přichází teplý vzduch. Když se podívám na bleed, tak vidím, že už mi to generuje teplo, prostě už se to ohřívá. A z tohohle, z toho APU, vlastně z toho pomocného zdroje, už všechno jde i do té klimošky. Takže nastavíme klimošku, budu vycházet z toho, když je takovýhle mráz, lidi přijdou v bundách, asi nebudou chtít sedět v 20 stupních, tak to trošku stáhneme, že jo. Tak. No, nějakých 22, prostě to je cajk. No a teďkon musíme počkat, než on to začne chvilku to bude trvat, než se to zahřeje, že jo. Ale už to tam mají lidi prostě vyřešení. A to je důležité. Tak. A teď můžeme teda začít konečně řešit tohle stop. Poletíme s Airbusem A320 v barvách Wizzair. Můj oblíbený růžový. Takhle. Mám to prostě nějak rád. Jdeme nastavit tohle stop. Takže. Dáme init. Poletíme z toho Bristolu a poletíme do Prahy LKPR. Já jsem se tam připravil tu trasu, takže ji použiju. Tak, flight number byl KLS 104, cost index byl 5 a flight level byl 37, nemýlím-li se. Já se rychle radši podívám. Abych nekecal. Akorát musím vzít druhý notebook do klína. Tak. Mezitím můžu tedy zalignovat tu GPSku vlastně s tím systémem, který řeší tu navigaci prostě. Tak. Tím máme init. Tak. Performance řešíme časem. Každopádně vím, že budu startovat s tímhle nastavením. Tak. EGGD, Fuel, Flight Level, kde pak to máme? Koukám rychle na tu. To je zvláštní. Se podívám, co mi to tady nabízí. 80, ale myslím, že mi to tam říkalo, že flight level bude 37, prostě takhle to uděláme. Tak. No. Tohle to budou naše startovací rychlosti, V1 rychlost při jako rychlost posledního rozhodnutí, to znamená rychlost, které když dosáhneme, tak už musíme pokračovat ve startu, i kdyby se stalo cokoliv. 122 je rychlost rotate, to znamená rychlost, při které začneme zvedat letadlo do vzduchu. Tady vidím nastavení toho vyvážení, je 0,8, takže si nastavím 0,8 tady.
tohle je 1, takže 09, 08. Tak, klapky do trojky. Tak, no, mám to připraveno. A můžu jít řešit ten flight. A zatím to tady ještě nic nevidí, protože ještě nemám ještě tu GPSku připravenou. Takže zatím je to takhle. Tak, přepneme to do plánu a jdeme postupně vyřešit tohle. Tak, já si to takhle, jak jsem to podivně zazoomoval. Takhle. To nemám zmatené. To dám sem, zobrazím si 2D panel. Tak. To bude tahle ta trasa, takhle postupně. Tak. Postupně to projedeme a v Praze jsme říkali, že vyřešíme Arrival přes ILS 6. Poletíme přes Lomky. Vložíme to tam. Jak by tam měla být ta trasa. Tak, teď on je tady malinká diskontinuita, to bude jenom, jo, odsuď sem, že chybí nějaký bod, to nevadí, to odstraníme tím, že dáme clear a pak to, co potřebujeme odstranit, vložit, tam máme trasu splněnou celou, krásně. Tak, takže trasa je takhle nastavená. Tohle máme, ještě se podívám, jestli jsem něco nezapomněl. Tak, ještě nemáme vyřešený fuel, že ještě není všechno načerpáno. Takže počkáme, až se to načerpá, ještě trošičku. Tak a já pomalinku budu moc pak začít řešit už startování a trasu, vlastně tím, jak přímo letět. Tak, tady Ferdu zmizíme. Tak, výšku jsme řekli 370. Tak. Jo. Teď je to jenom o tom čekání. Když už tady máme zaplej ten anti-ice, tak jak to funguje vlastně? Anti-ice je systém, už z názvu jasně patrno, který řeší vyhřívání a vlastně odmražování letadla. Není to úplně tak, že by tam byly, jako jsou v autě, takový ty pruhy na okně, jo? Ty čáry přes sklo na zadním. To úplně není. Je potřeba odmrazit zvlášť motor, zvlášť křídla. Pokud je takovýhle nečas, nemyslím politika, tak ten led se může ukládat tady na těch plochách. A v momentě, co bych pak začal něco dělat s tím letadlem, nějaké ovládání, tak se samozřejmě kus utrhne a může to způsobit docela slušnou neplechu. Takže pozemní personál mají prostě nákladňáky s horkou vodou, kterou stříkají na ty plochy všechny, aby se to odmrazilo. Do toho je tady to jsou všelijaký ty heat systémy. A do toho je tady ten na těch křídlech. A ten je hrozně fikanej. Když se podívám na to křídlo, tak on má tady vepředu tady tu plochu, kterou samozřejmě taky může zvednout, člověk s ní ovládat, když řídí prostě ten stlak. A je tam vepředu taková gumová drážka, ono to tady není úplně vidět. A když zapnu ten anti-ice, tak ta gumová drážka se nafukuje a vyfukuje. Mění svůj geometrii. A tím, jak se nafukuje a vyfukuje, tak roztrhne ten led, který se udělá na těch hranách a odlítne. Jo? A je to lepší, že odlítne po malých kouskách, než když se tady utvoří moc velký a pak odlítne celý, protože to fakt může něco poškodit. V těch motorech tam se to řeší všelijakým vyhříváním a opravdu by procházel ten bordel tím motorem. Tak. Tak, dobrý. Já bych řekl, že máme palivo na palubě, takže můžeme odpojit externí power.
můžeme říct o zemnímu servisu, že už ho nepotřebujeme. A můžeme se... Ještě zkontroluju tuhle věc. Podržím recall. Nic tu není. Dobrý. Můžeme zavřít dveře a jít na to. Takže dveře. Zavřeme nákladové dveře. Zavřeme hlavní dveře. Travný zelený proužek. Tak. Dobrý, podíváme na tuto, co to říká, nic. Tak, ještě v performance se podíváme na... Ale houby v performance finitu. Se podíváme na to, block fuel máme 8. Tak. Dobrý. No, už mi to začalo fungovat. Dobrý. No. Vyruším ten strašný zoom, co tady mám. Tak. A můžeme startovat. Takže. Otočím list. A jdeme na to. Takže tohle všechno máme nastavený. Kontrola. Speed od sebe, heading od sebe, trasu od sebe, autopilot je vypnutý, flight director zapnutý, tlak nastavený na 1010 podle počasí. Tak, co dalšího? Barrow reference, nastavený flight, nastavený ILS, nepotřebujeme. ND mode, range, nastavený. Vypneme tohle. Tak, co je tam dál? VOR ADF, přepnutý oba na VOR. VOR. Všesměrový radary. K tomu si pak něco řekneme, třeba v nějakým jiným videu, to tady teď je trošku nad rámec. Hodiny. Nastavený. Tak, antiskid, zapnutý. Kolečka dole, páka dole. Radio control panel jsme zapli. Nastavení radaru zapli. Engine master switch off. Tak, a selektor, neutral, expander, standby. Tak, parkovací brzda zapnutá, výborně. Můžeme se podívat teď na světla. Takže, strop, auto, beacon, off. Všechny tady ty křídla, to, takže taxi on, zapnutý do jedničky, link on. Tak, seatbelt, připoutat se. Nekouřit automaticky nebo on. Emergency light zapnutý. Cabin pressure, nastavení toho tlaku, jelikož to není nasimulovaný, tak se to s tím nedá bohužel dělat, ale řeší se tím, že no, že to letadlo chvilku bude mít prostě po startu letí v nějaké výšce a my nechceme udusit lidi, takže potřebujeme mít nastavenou nějaký tlak v tom letadle a tím se řeší ten tlak. Fuel pumps, všechny je zaplý. Informace o startu máme, můžeme nastavit v FMGS, to všechno máme. Další papír, množství paliva, 8 tun kontrolováno. Fuel on board, tady by mělo být napsáno. Tak, hotovo. Pre-flight briefing máme domluveno, co budeme dělat. Můžeme startovat. Takže, ATC clearance máme, protože na světě, na země kouli jsme zase sami. Není co řešit. Okna zavřená, tak jasně, thrust levels, idle, super beacon on, transponder, TIRA, APU bleed on, určitě máme before start checklist complete. Takže pushback nepotřebujeme, poletíme straight in, můžeme rovnou začít startovat motory. Motory tady, takže nastaver, start, vojka.
až se nastartuje dvojka, nastartujeme jedničku a tak dále, a tak dále. Počkáme, až bude na 40%. Dvojka, super. Točí se. Bezva. Můžeme startovat jedničku. Co tam má být. Dobrý. Tady by teď měly být nastartované oba. Drží, super. Vypínáme starter. Vypínáme APU. Tak, vyhřívání necháme zapnuté, pumpy vypínáme. Poslední kontrola motory OK. Bleed OK. Ja. Tlak v pohodě. Elektrický systém je funkční, hydraulika, všechno OK. Fuel máme ho dost. Flight control. Plná levá, plná pravá, k sobě, OK, k sobě, OK, plná levá, plná pravá, OK, všechno drží, tak, dobrý, dveře zavřený, klimoška topí, APU vypnuto, super. Můžeme startovat. Tak, jako. Tak. Autobrake nastavíme na maximum. Klasika. Spoilers. Armed. A můžeme startovat. Takže pojedeme. Zetku tady. Teď bychom dostali od ATC povolení ke startu a takové ty věci.
Budeme předpokládat, že ho máme. Tak. The autobrake. Take off. Ready. Můžeme startovat. Tak, odbrzdíme. V1 a 122 byla. Rotate. Positive climb, můžeme podvozek dotáhnout. Do cruise režimu. Tady vidíme červenou grafičku. Ta nám říká, že to je maximální daná rychlost v nastavení. Já teď tady u tohohle uberu klapky o jednu pozici, takže z trojky na dvojku. A tím se mi zvýší ta rychlost, kterou to může letět. Potom další tady ty rafičce, tak stáhnu ještě a postupně ubírám ty klapky, jak budeme nabírat rychlost. Kdybych je ubral všechny najednou, tak tam bude takový docela nepříjemný propad, takže proto se to dělá postupně. Tak se nakláníme lehce. Tak. Klapky by měly být zatažené. Tak, a jsme vlastně v tom cruise režimu teďko. Super.
teď jsme vystartovali. Až budeme v té vyšší výšce trošku, tak vypnu ten anti-ice, protože tam není co řešit. Trošku to s náma hází, ale jenom malinko. V tom modrém místě, tak bude dosažená ta cestovní výška 37 000. Seatbelt sign zatím vypínat nebudu, protože jsme ještě hodně pod úrovní těch mraků a očekávám tady ty turbulence trošku, takže až budeme fakt výš, tak ho vypnu. Tam jde o to, že při těch turbulencích to může být docela prudký pohyb a zrovna se někdo postaví nebo něco se začne šahat v baťohu a praští se do hlavy a může to být blbost, jo, zbytečná. Takže počkáme, až to bude výš ještě trošku. Pohled ze spodu je zajímavý. Pod náma slyšíme ty bouřky.
já teď to... Když jsem se tady tady to letadlo mám, tak jak je vlastně stavěný. První věc, má to motory dole pod křídly. Tak dáte ještě větší pravá, zkusíme to takhle. Má to motory dole pod křídly. To znamená, to těžiště toho letadla je někde tady. Prostě, když se podívám takhle z boku, prostě někde v tomhle místě. A protože ten motor je pod tím těžištěm, tak když zatáhne, tak má chuť zvedat čumák a zatkem bude sam na zem. A jo, protože zatáhnu dopředu, tak vlastně kolem tohohle bodu se to chce otáčet do kolečka. No a ten úvod, protože jste si všimli, když startuju, tak při tom startu stáhnu dolů knipl, abych těma plochama, tady těma řídícíma, pomáhal vyvažovat tu váhu, protože se snaží zvednout čumák. A já nechci, aby to vrátil, že se zvedat čumák, že? Takže proto se to dělá. Další věc. Na tom letadle tady zvenku jsou nakreslení nouzový cesty, kudy ven. Tyhle dveře se normálně neotvírají, otevřou se tyhle, případně tyhle, a uvnitř se dají nouzově otevřít tyhle a z druhé strany. Pane to stejné, je to symetrické. A tady na tom letadle jsou takové malé háčky. Podívejme si, nebude nějaký pohled jiný, kde to bude lépe vidět. Takové háčky a za ty se dá chytnout taková ta skluzavka. No, takže po těch křídlech tady předole, to tady na druhé straně. No, to jsou jenom háčky, za které se chytne ten taková ta nouzová skluzka, kterou se si dá si jezdit. Tak. Potom. Když se podíváme, takhle zezadu, tak ta křídla, ta hlavní křídla, tak jsou mnohem níž, než ta křídelka tady, v tom zase. A tam jde o to, že ten vzduch tady takhle proudí, kolem toho letadla. A ještě jednu věc, moment, teď vidím, že blikáme zbytečně. Tak. Kde jsme to byli? Jo. No a ten vzduch tady takhle proudí, kolem toho křídla. A může nastat prostě to, že nějaká turbulence, kdyby to křídlo bylo tady, tohle místo, tak jak to tady tak člověk jako točí, tak ta křídlka by často byla mimo nějakou ovládací schopnost, protože tady by to do toho naráželo a padalo by to, skákalo by to. Takže jsou to vlastně dvě nezávislé roviny. Jedna rovina je takhle a druhá rovina je takhle. A ty roviny nejsou stejné, jsou jako paralelní, ale nejsou jedna a ta táž. Co se může stát? Pokud já bych teď tu ruce začal zvedat, jo, že bych šel zadkem dolů, tak se může stát, že to letadlo začne, ten vzduch, co naráží teď tímhle směrem, tak začne vlastně narážet takhle, do toho křídla, protože poletím proti tomu vzduchu. No a může se stát, že začne narážet tak, že začne akorát bouchat ten vzduch tady do toho křídla. A v momentě, co se tohle stane, tak nastává takzvaný stall. S-T-A-L-L. Primární stall. A ten spočívá právě v tom, že to letadlo přestane mít ovladatele. Ten týž tak se stane, pokud poletím tak pomalu, že vlastně bude muset se zvednout čumák, aby to letělo rovně. Zase ten stejný princip. Tohle to půjde dolů, a když to bude tady, tak to bude zaslat přímo do těch proudnic tady toho hlavního křídla. To se nesmí stát. Pak máme ještě sekundární stall, který nastává ve vyšších rychlostech, pokud se snažíme vyrovnat ten primární, což je to vzdělitelný, ale je dobré, aby se to nestalo. A pokud nastane ten sekundární stall, ten nastane ten moment, co se vyrovnává ten primární, a ten se vyrovnává tak, že se prostě kniplem dá dolů a přidá se plyn. Jednoduchý, prostě letíme pomalu, to znamená, řešíme to tím, začneme letět rychle. A ono to udělá dole účko, že to začne poklesávat vejška, aby to chytlo rychlost, a udělá to účko, aby to začalo znova chytat výšku zpátky. No a když jsme v tom účku, tak samozřejmě jdeme zase proti, no a zase znova jdeme tím vzduchem proti tomu křídlu a znova může nastat stall. Takže máme rychlost, máme všechno, co potřebujeme, ale máme tak velkou prudkou změnu toho směru, že to letadlo začne stolovat znova. Vlastně jo, to je dost nebezpečný, takže jako je potřeba jemně to řešit, kdyby se taková věc stala. Dobrý, teďkon tady vidíme tady ty červené rafičky
už mám klapky stažený, když se podívám sem, jsem prostě na nule. A tohle mi říká maximální rychlost, kterou v dané konfiguraci toho letadla při dané výšce mohu udělat. To je asi logický. No samozřejmě, čím rychlejš pojedu, tím víc to letadlo dostává prostě zabrat a tak dále. No, ale tahle ta rychlost, když se na ní podíváme, tak tady předtím nebyla. My jsme startovali a psalo to skoro 300, ta červená tady vůbec nebyla. Takže jak je možné, že když jsme výš, tak najednou nám to ukazuje méně, že jo, ta rychlost. A nebo to, že ta opravdová rychlost, kterou máme vůči zemi, je napsaná tady, ground speed, 447. A tohle ta rychlost, která je v našem případě teď nějakých 270, tak je takzvaně indikovaná. A spočívá to v tom, že nahoře je řidčí vzduch, no a když je řidčí vzduch, tak všechny ty měřáky, které měří na základě vzduchu něco, fungují tolikrát méně. Kolikrát je řidčí vzduch, tolikrát méně funguje ten měřák, je tam přímá úměra. No a může se stát, že pokud bychom stoupali výš a výš neustále, tak se stane, že tahle rychlost začne samozřejmě bude pořád klesat víc a víc. To znamená, že ta maximální rychlost bude pořád nižší a nižší. Jo, souvisí to s množstvím paliva, kolik máme na plodě, jak jsme těžký, všechny tyhle ty faktory. To je asi jasný. Ale ze spoda se tady může objevit potom další červená, taková drážka, která je nejdřív jenom taková oranžová, pak červená a pak taky takhle čárkovaná. A to je zase minimální rychlost. A ta je taky větší, čím jsme výš, tím je vyšší, protože samozřejmě je řidčí vzduch, potřebujeme vyšší rychlost, abychom se udrželi nahoře. A může se stát, že tyhle dvě rafičky se najednou potkají. A v momentě, co se potkají, tak jsme nad operativní výškou toho letadla. Potom to znamená, že buď musíme letět moc rychle na to letadlo a současně letíme ale tak moc pomalu na to, abychom se udrželi vzduchu. Takže to letadlo má nějakou maximální výšku, ve které se dokáže udržet, to je asi jasné. Ta maximální rychlost se odvíjí od tady tohohle čísla, což je Mach number. Kdyby to bylo, to je jako 0,7, kdyby teďko 0,76 něco. Kdybychom vzali číslo jako 1, tak jednička znamená v dané výšce rychlost zvuku. Rychlost zvuku se mění samozřejmě na základě výšky, protože čím řidší atmosféra, tím řidší atmosféra, ne, tím samozřejmě vyšší ta rychlost vůči zemi. No a my se snažíme udržovat pro každý model toho letadla, to se testuje normálně v takových těch uzavřených šachtách, kde jdou taky ty parní proudy a sleduje se, jak se to tam zatáčí všelijak, tak pro každou tu rychlost, pro každý ten model toho letadla existuje nějaká doporučená Machova rychlost nejvyšší. Airbus to má nějakých 0,77, některá letadla to mají 0,81, myslím, že 747, a tak podobně. Ale nikdy to není, pokud to není Concorde, víc než jedna. Nebo ani ne ta jednička. A přitom je tam dost velká rezerva. A teď si můžete říkat, proč, že jo? Když to letadlo letí jako 0,75, mohlo by letět mnohem rychleji. Mohlo by letět mnohem rychleji a tím pádem tam být dřív, tam kam letí. Jenže problém je v tom, když se zase podíváme zpět na ten model zvenku. To letadlo letí tak, že ten vzduch tady proudí a naráží na to křídlo nějakým způsobem. A ta trasa toho křídla nad tím, toho vzduchu nad tím křídlem, je poměrně vyšší než ta trasa pod tím. Když to letadlo letí nějakou rychlostí. A tady ta rychlost může být mnohem vyšší, než je ta rychlost přímo toho letu. Takže se může stát, že tady by se najednou začalo ten zvuk pohybovat rychlejší, než je rychlost zvuku vůči tomu křídlu. No a začalo by tam všechny ty špatné věci, které vznikají, když je vyšší rychlost než zvuk, to znamená takový ty sonic boom a tyhle ty věci. To též platí pro motory. Ta turbína, tak samozřejmě nějakým způsobem se točí a točí se rychlejší než ten zvuk, protože to pohání tím vzduchem, že jo, ten pach toho letadla. No samozřejmě nechceme, aby tady nastalo rychlejší proudy, než jsou rychlost zvuku. To by tu turbínu mohlo taky rozbít, že jo. Tak. No. To je asi takový nějaký základ. Teď, když se podívám na mapu, tak moc nepoznám, kde jsem. Ale jo.
Tady vypadá, že u tohohle místa by mělo začít moře. No, teď prostě musíme jenom počkat, než tam doletíme. Což je taková ta nejdůležitější část toho letu, ten samotný let. Jo, podívám se, kdy bude. Top of Descent je 444 mil a nastane to v 9.30 UTC. 9.30 UTC, teďko je 8.30, to znamená za hodinu. Takže se na hodinu odmočím. Užívejte si let. Pardon, že na chvilku přeruším let, jenom se podívám, jestli to nahrává. Je celé. Všechno se nahrává. Dobré, pokračování do vás. Ahoj.
my captain. Would you like some coffee? Enjoy. Some drink for you, Captain. Here you are.
Captain. I have some sandwiches for you. Enjoy.
Ahoj, jsem zpátky. Teďkon jenom koukám, že do toho místa, kdy začnu klesat, tak by mělo být asi nějakých 15 minut. Takže se podíváme na... Chtěl říct playlist samozřejmě. Checklist. Než začneme přistávat, abychom to měli připravený, co pak budeme dělat. Tak. De facto ta příprava v tom checklistu spočívá v tom jenom, že si připravíme, co se bude dělat. A pak nastane ten samotný checklist, to samotné, samotný descent. Pardon. Ten descent spustíme tím, že tomu letadlu dáme tu výšku, nastavíme výšku přiblížení prakticky. A teď jsem si uvědomil, že jsem se ještě nepodíval, jaká ta výška je. Takže vzhůru do dokumentace. Mám to tady otevřené na vedlejší ploše. Tady LKPR. A budeme přistávat na šestku. Takže najdeme šestku. Takže se v tom nějak rozumně stránkovat dá. Star 6, pak to je. ILS informace, kde jsou. Šup, šup, šup. Tady. Tak, ILS runway 6. Tak, máme přiblížení z 4000. No, to všechno, co potřebujeme vědět. Přiblížení 4000. Localizer by se nás měl chytnout v téhle výšce někde v ten moment. No, to už bude dobrý. Dobrý. Na M-ku. Tak bychom měli mít tuhle výšku, jasně. Tak, nějaké informace ještě k tomu důležitý. Jo, kam koukám. 700 tisíc, výška je 200, nám bude stačit zase nastavit. Lokál nepotřebujeme. Jasně. Dobrý. Dobrý, 4063. To stupňů. Ještě jsem se chtěl pěl na ty úhly. Jasně, 3 stupně, to klasický. Británie v Londýně, v Heathrow, tak je mnohem větší úhel právě, že se přistává nad městem, takže se musí nastavit mnohem jako prudší sestup a pak zase o to více potřeba brzdit. Dobrý, máme všechno, co jsem potřeboval vědět. Necháme to premávat dál.
Tak jo, začneme s předletovou, před přistáním huby, předletovou ne, přípravou před klesáním. Začneme trošku dřív, i když tady u toho bílého bychom měli začít klesat, protože půjdeme přes tu mlhu a zapneme zase ty anti-ice věci. A ty fungují tak, že oni nechávají trošičku větší otáčky motoru, aby se ten motor zahříval a generovalo toto teplo. To znamená, budeme i méně brzdit. Takže musíme začít klesat trošku dřív o to. To je celá ta logika v tom. A není ani tak skrytá. Takže první, co je potřeba udělat, že máme ty přistávací informace. To máme. Přistáváme na šestce. Altimeter nastavený na standard. Nastaveno... Ano, ready a nastaveno. Minimální safe altitude, tam byla 1400. Approach landing briefing, to znamená, že si s pilotem prostě dohodneme, co se bude dělat, jak je tam počasí, všechny tyhle ty věty. A to už bychom teoreticky měli vědět, bohužel ta vysílačka sem nedoletí ještě, takže se to rozvíme až časem. A poslední věc, kterou musím udělat, tak se podívat na frekvenci ATIS pro Prahu. To fakt nepamatuju z hlavy, takže 122.15. Takže nastavíme 122.15. Prostě jenom počkat, než se začne něco dít a nastavíme tu výšku toho přiblížení, která byla 4000. A leď. Dále. Jak tady to modré kolečko, co se tady nastavil, tak jsem se nastavil jenom úrovně, tohle je 20 mil, tohle bylo myslím 100 nebo 50, jedno to jsem tam jen tak jako nastavil a hlavně tady někde v tom místě už bychom měli vědět všechny ty informace o tom přistání. Tak. Doufám, že se tam brzy ta informace objeví tady. Budeme jenom sledovat tu sestupovou rychlost, aby to klidu klesalo. Jsme začali trošku dřív, takže on začal klesat pomaleji, ale až nás dohoní tady ta fialová, růžová, co je to vůbec za barvu, věc, tak uvidíte, že ona poběží rychleji než my, to znamená, on se budeme se snažit dohnat tím klesáním a samozřejmě tím pádem musí ubrat plyn a tak. A ten cost index právě řeší, jak moc je to klesání efektivní. Když je to úplně efektivní, nechci použít špatný český výraz nejefektivnější, takže až to bude efektivní, tak on to má naprogramováno tak, že no, předpočítáno, že prodaný vítr, prodaný prostě konfigurace letadla, on bude klesat co nejdéle s tím, že bude mít úplně idle motor. To znamená, že nebude vůbec požírat žádné palivo. Akorát teďkon tím, že jsme zapli ten anti-ice, tak musí to rychle trošku předpočítat a budeme to muset malinko dobržďovat. Proto jsem začal už trošku dřív, abychom tam měli rezervu. A nemuseli pak dělat nějaký okruhy kolem letiště, tak už máme tak krásně straight in trasu. Tak. Jo, vidíte? Už se tady přibližuje. Tak. Vidíte, throttle idle, motory idle. A akorát to, no idle teda, a akorát to klesá tak rychle, že
to dokáže udržovat. A mým úkolem teď je jedinej, kdybychom začali, vidíme, tady ta šipka žlutá nám říká, že zrychlujeme. Jo, ale pořád jsme tady v tom limitu těch fialových, nebo co je to za barvu. Špiček. Kdybychom se dostavili moc nahoru, přibrzdím. Kdybychom se dostavili moc dolů, přestanu brzdit, jednoduché. Zkontroluji, jestli se nahrává zvuk, abych tady nemluvil zase jenom do stolu. Dobré. Teď se to malinko došťouchlo, podle mě zbytečně, ale... Já nejsem procesor v Airbusu, takže... Krátce je divné. Nevidím. Mám zaplé. Stavíme na nulu. Měl bych vidět, no, že tam budou mraky. No, musím nastavit úhel, protože samozřejmě tím, že se s tím letadlem hýbe různě do stran. Takže když to nastavím takhle, tak ten radar bude koukat výš. No, ale protože tady jsou jo, ale vidíme, že to udělá tu plochu dál. No, když to nastavím takhle, ten radar bude koukat níž. A bude vlastně jako mnohem dřív nám detekovat ty věci, co jsou pod námi. Otázka, jestli to chceme, takovou věc, jo. Takže to tam stavím zpátky. Pěkně na nulu. To je takhle, se nám říká, že se jenom zvýší gain toho signálu. Takže ty mraky jsou dost daleko, ale samozřejmě, jo, že to bude ignorovat. A když bychom měli moc velký gain, tak tam uvidíme všechny mouchy a všechno, prostě bude to neustále celý zelený, že? Takže potřebujeme nosit taky nějak akorát, aby to vidělo mraky, ale už to nevidělo nějaké věci, které nám tam, které nepotřebujeme. Tak. No a teď vlastně prakticky čekáme, než se stoupím pod 10 000, to je transitní výška. A pod těch, no, není to transitní výška, je to výška, při které se mění, prostě udělá se ten další checklist. A pak nastává v 6 000 nebo 8, to je teď jedno, tak nastává transitní výška a tam no, pak pokračovat s dalšími věcmi. Každopádně teď musíme počkat, než sklesáme, to asi chvilku trvá a za chvilku jsme tam. Protože jsem nastavil to počasí všude stejné, tak z čeho jsme vzlétli, do toho přilétneme, je to jednoduché. Takže uvidíme, jak zase kolem těch 24 000, jak vlétneme do té vrsty mraku, začne to s námi házet. Nebo tak nějak jsem to nastavil tu výšku, že jo, přibližně. No. A vidíte, že ta rychlost je docela vysoká, malinko přibrzdíme.
No a doufám, že brzy obdržím ten ATIS, ty informace o tom. Jedna, výška je 1010. Tak. Proud speed bude 130, přistání 125 potom. Až to bude aktuální. Tak, teď se snažíme nastavit 250, že pod těch 10 000 začneme řešit právě. No prostě tu další checklist. Takže brzdí, nezrychluji. Malinko to tady hází.
No, klesáme, klesáme. Tady je dole vidět teď, jak vypadají ty rafičky pro tu minimální rychlost. A my se budeme pohybovat přímo na hranici. Glide slope live. All green, auto brake nastavím na low, protože mrzneme, abychom moc neprudce nebrzdili úplně. Co pa provádí? Snaží se srovnat s tou dráhou. Jelikož už jsme řízený tím glide slopem teoreticky, tak až překonáme tu hranici, tady na tom PH882, kterou jsme měli překonat přesně kolem těch 4000, což je super, tak teď se nastaví vejška. 2500. Go around, kdybychom potřebovali náhodou.
No a každou chvilku přistaneme. Měli bychom být ready. A ty pohledy asi nikdy nepochopím, jak se přepínají správně. Každopádně jsme ready na přistání. 129, 124 je potom speed přistání. Klapky na max. Tak. Tak, je to ready. Jinak v tuté mlze, když je viditelnost 200, tak by nás určitě nepovolili nám přistání na takový dráze, jo. Je les sice super, ale je potřeba nějaký jako limity. Tak, 4 míle. Ukazuje výšku. Radarovou teda. Tady nám to ukazuje 500. Prakticky nulu. Nám začne výjíždět. Hundred above. Minimum. Letíme. Manuálně. 100. 70. 60. 50. 40. 30. 20. Retard. 10. 5. 5. To break. A hned tady doprava, co nejdřív to bude. O, tady ne, to je protisměr.
Čekáme, jestli on startuje APU. Na šup. Tak. Až se přestane utočit motory, aby nám to nenasáklo pod obsluhu. Vlastně máme chokes, sorry. No a teď to jede jenom z APU. Připojíme externí napájení. Tak, otevřeme dveře. Skoukneme náklad. Tak, jsou všichni pryč. Hotovo. Jsme v Praze. Tak jo. Jú, dům. Tak zase někdy. Příští let bude z Vídně do Jerevanu. Tak též na objednávku. Tak se těšte. Zatím čau.